Teď musíte udělat dojem na předsedu Wesleyho. Viděli jste ho? Ještě ne, je vedle. Představím vás. Pojďte za mnou. Nenechte se zmást jeho vzhledem. Říká se mu skrytá hrozba. Je skvělý student, až na to, že se občas spije do němoty, vypne mu mozek, udělá hroznou paseku a ráno má úplný vok. Promiňte, kamže to letíme? Do Detroitu. Díky bohu. Promiňte, a odkudže letíme? Z Bangkoku. Bangkok. Čí je to dítě? Vaše. Právě včera jste ho adoptoval. Gratuluji. Čoukám. To se fakt stalo. Jo, minulý týden nechal Sungalího na ambasádě. Málem z toho byl mezinárodní konflikt. Wesley? Promiň, že ruším. Wesley? Můj bratranec s kámošem. Čau. Ty jsi Erik? Jo. Mike Kuzma. Proč jsme se nepotkali loni? Byl jsem v mexickém vězení. Musel jsem se prokopat ven. Naštěstí jsem stihl zkoušky. Proto jsme přece tady. Kvůli vzdělání. Call me irresponsible. Call me unreliable. Sakra, to si děláš kozy. Kdy už začneš nasávat? Já dneska potřebuju parťáka. Dnes večer nepiju, Bejku. Minulý týden jsem to přehnal. Aha. No a jak chceš? Pak teda budu muset těmhle kráskám povědět o jednom vysokoškolákovi a mexickým transvestitovi. Dobře. Jeden drink. Jo, jeden. Ahoj, Molku. To byla party, co? Čau, lásko. Ahoj. Jak ses vyspala? Tenhle kluk je Dobrý. Veta! Miluju Betu! Vaše tu zlato! Uklidněte se, sklapněte, držte hubu. Říkal jsem, že nechci pít, Bejku. Podívej se na něj. Jsou všichni pro Bobbyho kuliče? Jasně, bere.